Dnes začneme jen stěží pochopitelnými obrázky, které se nám dostaly do rukou. Natáčí si je parta mladíků z Prahy. Ukazuje na nich, jak se baví ve svém volném čase. Sami to teď uvidíte. Nejenže jezdí zavěšení na vozech městské hromadné dopravy, ale co nás nejvíc zarazilo, když jsme si video prohlíželi, bylo to, že například náhle z ničeho nic vylévají kbelíky barvy na jedoucí autobusy a soupravy metra. Na jednom záběru je vidět i havárie, která se kvůli tomu stala. Já ještě dodám, že obrazový materiál předáváme do rukou policie. Jízda na vagonech, metra nebo tramvaje, klouzání mezi eskalátory. To, co vidíte, jsou jenom ukázky ze zábavy party mladíků, kteří si své akce sami natáčejí. Dopuští se svým jednáním přestupku. Jinže jízdou bez zaplacení jejich zábava nekončí. Mnohdy zajdou ještě dál, mnohem dál, až za hranice zákona. Svou zábavou totiž vážně ohrožují lidské životy. Hrozný nehoda záleží na místě, kde se to stane, na rychlosti té soupravy. Ano, je to velmi nebezpečné. Může se jednat dokonce i o trestný čin poškozování cizí věci. Já bych řekl, že toto jednání už nemá daleko od stavu, kdy ten, kdo ho produkuje, trpí nějakou poruchou osobnosti. Minimálně trpí poruchami chování. Do vandalismu investujeme zhruba 50 milionů korun ročně. Členové skupiny souhlasili s natáčením. Na smluvenou schůzku ale nikdo z nich nedorazil. Na závěr asi desetiminutového videa své činy obhajují tím, že údajně protestují proti bezpečnostnímu kamerovému systému. Nebudeme žádné kamery stahovat, už vůbec ne na základě takovéhoto protestu. Jestliže někdo protestuje tím, že například řidiče autobusu či řidiče tramvaje či vlaku ohrozí a tím pádem ohrozí ty cestující a jiné lidi, tak si myslím, že se nezaslouží nic jenom než trest. Policie už činnost mladíků prošetřuje a tak se klidně může stát, že si místo demontáže bezpečnostních kamer vyprotestují spíš kriminál. Tomáš Hauptvogel, Televize Nova.